tanec, pro mě znamená naplnění mysli, fyzické naplnění a vůbec jakoby svoboda projevu. Já jsem jít cirkusačka. A splnilo se mi to, protože jsem v cirkusu z cirkla Kutika. Tak já jsem spokojená tam, kde jsem, protože dělám to, co mě baví. A samozřejmě se učím furt nové věci a to je vlastně naplnění a posouvání dál. No. Moc ho nemám. Takže když mám volno, tak koukám na filmy, sportuju a hodně ráda jako cestuju, takže jezdím. Co mám ráda za filmy? Mám ráda třeba korejský filmy, Oldboye, taky drsný trošku. A nebo mám ráda třeba Černou labuť, že jo, o baletu, nebo Fontánu, Le Fontaine, francouzský film. Mám ráda francouzský filmy. To je zajímavý. No tak určitě jsem dříč, makám hodně, jsem takový bojovník. No, já nevím, moc nejde mluvit o sobě. Cestuju hodně ráda, no, hodně ráda a chtěla bych se podívat všude. Všude, ale jako třeba jako nejblíž bych třeba chtěla Jižní Ameriku. Vůbec. Jaký? Naopak jim hodně, protože potřebuji energii. Takže. Mám ráda maso. Takže hovězí, médium, nejlépe nějaký steak. Nebo mám ráda českou klasiku, že? Takže překlenilo se svíčková, rajská. Nejsem zvyklá na fanoušky. A je to jako pro mě zajímavé, to pro mě jako novinka, protože nejsem známá osobnost, že? Takže pro mě to je hezký, že vlastně někoho baví, co dělám a jak to dělám. Takže pro mě to je příjemný určitě, ale nejsem zvyklá. Jsem popina, no. Popina převážně. A mám ráda i jako vážnou muziku, mám ráda skáčko, reggaečko. Nejsem moc muzikálová tanečnice, takže muzikálech moc ne. A právě jsem v Cirkle Putice, což je cirkusový představení, novodobý cirkus. A tam hraju laputiku, up and down. Tanec nejtěžší, spíš jako pro mě to představení těžký třeba jakoby uhrát, najít cit v té roli to svý, ale jako tanec. Jako těžký to ne. Spíš ty akrobatické věci. Akrobatické věci jsou těžké. Tak já prožívám všechno, že jo, takže nesu to tak jako skoro brečivno, vždycky s Markétkou třeba. Rozumím si určitě. Určitě jako je tady spousta šikovných lidí. Je Peťa. Tím si třeba rozumím. Víč. Tak si zrovna jak se rozumím s kolegama, víš? Jo, to si rozumíme. Rozumíme si. Ne, rozumím se se všema vlastně. A hlavně já tady respektuju ty lidi, protože jsou šikovní a jsou na svém místě, takže. Děkuju, že jste. To je to strašně hezký a pro mě nový, takže děkuju.